Z jakého důvodu jsi tam nakoupila? Nemáme ještě takovou jako moc peněz. To je asi jako docela jedno, no. Přijde mi to fajn a za fajn cenu. Zase, kde máme kupovat ty věci? Móda je dostupnější než kdy předtím, ale levný oblečení s sebou nese velkou daň. Vyrábí se často v nelidských podmínkách, které mají razantní dopad na naši moderní společnost, lidský životy a hlavně naši planetu. To, jestli lidi zajímá, odkud jejich oblečení pochází, zjistíme dneska. Prozraď mi, co posledního jsi na sebe koupila, za kolik to bylo a kde jsi to pořídila? Naposledy jsem si koupila diesel kabelku ze Zalanda, byla ve slevě a stála nějakých 11 tisíc, myslím. Jo, možná něco na Vintedu jsem si objednala. OK, je Vinted primární zdroj tvýho šatníku? I Vinted a sekáče. Občas si koupím nějaký basic kousky v Zaře. Od Bershky džíny za 800 pady. Dva dny zpátky to je, jsem se tady ve Food Lockeru koupil. Kampusy za trojku. Tričko Versa. Sekáči za 120 korun košile. Občas nemůžu najít třeba džíny, co mi jakoby sedějí v sekáči. Když už někam jdeš do nějakého fast fashion podniku, jaký to je? Bershka. Jsem si tam jednou vybral kalhoty a vybírám si tam kalhoty do teď asi. Tak dneska jsem si koupila černý kalhoty, volný, za 850 a bílej nátělník ve slevě asi za 300. Byly to leopardní zvonáče na Zálandu. Okay. A byly myslím za 800. Asi v Nike a nechal jsem tak pod čtyřku nějak lehce. Jsi si vědoma toho, za jakých podmínek tohoto oblečení vzniká a v jakých zemích, kým je vyráběno? Jo, jsem. Tak z jakého důvodu jsi tam nakoupila? Většinou se snažím ty věci kupovat v nějakých sekáčích a podobně. Myslím si, člověk asi občas ujede, no. Určitě mě to mrzí a proto tam jako fakt chodím jenom pokud potřebuju, ale když nemusím, tak nakupuju tam, kde je to výhodnější. Jde to fakt úplně mimo mě, to je asi jako docela jedno, no. Kdybych ti řekl, za jakých podmínek oblečení v Zaře vzniká, vyrábí se, šla bys tam nakupovat znovu, když ti řeknu, že jsou neetické podmínky, pracovníci jsou ženy, děti, co pracují 24/7, nemají žádný lidský práva, setkávají se s chemikáliemi denodenně. Asi bych to rozmyslela. OK, takže jsi to nevěděla? Ne. Nezajímáš se o tohle industry? Nezajímám. Snažím se obcházet co nejvíc sekáčů, to jde, abych něco našel. A brce jsem si nekoupil nic docela dost dlouho. No tak jsme mladí, takže není jako, nemáme ještě takovou jako moc peněz na to nakupovat v těch dražších. Asi tak, no je to levný, no. Zase takhle se jako tomu úplně nevěnu, jako kde vzniká nebo takhle, ale přijde mi to fajn a za fajn cenu, takže pro tam jako nakupu a líbí se mi to, takže pro to hlavně. Asi kdybych se o tom fakt dozvěděla víc a jako víc bych se o to zajímala, tak samozřejmě, že asi ne, ale zase, kde máme kupovat ty věci, prostě je to těžký, ale bohužel jako je to teď ta doba a takhle myslím si, že nikdo na to takhle nekouká úplně dopodrobna, ty mladý vůbec. A teďka si dáme nějaký fakta. Podle dostupného žebříčku nejhorších ultra fast fashion značek téměř polovina patří Inditexu, což je společnost, které patří Zara, Pull&Bear, Stradivarius nebo třeba Bershka. V posledním roce se do našich životů plete Trendyol, společnost patřící z 86,5% čínské Alibabě. Právě ta je oficiálním sponzorem olympijských her na 12 let, ačkoliv právě ty by měly dle svých zásad být fair a ne podporovat neetickou výrobu oblečení. 93% fast fashion řetězců neplatí svým zaměstnancům ani minimální mzdu. Většina z nich tak žije v otřesných životních podmínkách. Tyto fakta se však netýkají jen fast fashion. Značka Dior své kabelky prodává za 2,5 tisíce euro, avšak výrobní hodnota je pouhých 50. I to má svou daň. Vyrábí se migranty u italského Toskánska, kteří pracují na principu moderního otrokářství. A pokud stále nevěříte dostupným statistikám a investigativní novinařině, třešničkou na tomhle pekelným dortu můžou být skrytý vzkazy. Ty lidé našívají třeba na cedulky finálních produktů oblečení a prosí tak o pomoc. Je pouze na nás, jestli tenhle biznis budeme nadále podporovat. Jaká značka je podle tebe úplně nejhorší, co se týče ultra fast fashion a právě lidských práv, znečišťování planety a vlivu na moderní společnost? Nějaký ty Shein. Shein. Řekl bych, že to bude něco jako Nike, Adidas, něco takového. Kolik tak měsíčně utratíš za své oblečení v průměru? 4. 1500, když nekupuju nějakou větší věc, jako jsou třeba boty. Kolo 5, většinou je míň. Třeba 2. Jestli do 1000. Někdy fakt hodně, třeba 3000 a někdy zase nic, no. 2000 aspoň. Já si taky tak nějak, no, záleží. A domácí úkol na závěr. Dneska si místo výměny manželek pus dokument Trukost. Čauky.